všichni, já vás dám od dnešního videa. Dneska tady mám takový speciální video, prostě na který jsem se těšila. A je to prostě úplná taková zvláštní věc, která je teďka trendem v Americe. A hrozně se mi to líbilo, tak jsem si řekla, že bych vám to mohla natočit. No a jdeme na to. Jedná se o to, že jsem si včera založila falešnou fanpage sama na sebe a budu si dneska psát se svýma faninkama a pak na konci jim odhalím, že jsem to byla já. Ale ještě než teda začnu s tím úplně videem, tak vám tady ukážu včera, jak jsem si zakládala ten účet. Vlastně točila jsem svoji obrazovku, takže uvidíte, jak jsem to zakládala, jak jsem přidávala fotky, jak jsem začala sledovat snad úplně všechny svoje nejslavnější fanpage, no a pak se vrátíme, uvidíte znova mě a půjdeme si psát. Úplně prvně jsem musela založit účet, takže jsem si vymyslela falešní údaje, jako je e-mail, telefon, tyhle ty věci. Pak jsem přidala svoji profilovou fotku, no a bylo hotovo. První maskování bylo přidat co nejvíc fotek a videí, aby to vypadalo, že tahle fanpage funguje už dlouho. Pak jsem trošičku pozměnila moji hlavní stránku, kam jsem napsala, že Lea je moje vše, že ji miluju a tak dále, jako to píšou všechny faninky. Pak jsem navštívila jednu fanpage a začala jsem sledovat všechny fanpage, které sleduje ona. To stejný jsem udělala u Amči, u mojí nejslavnější fanpage, olajkovala jsem nějaký fotky a začala jsem sledovat další fanpage, který jsem ještě nesledovala. A naposled jsem olajkovala moje poslední příspěvky, tudíž Lei poslední příspěvky. Takže já jsem zpátky. Zapínám 3, 2, 1. Tak, zapínám nahrávání obrazovky. No a jdeme na to. Takže Instagram jsem na svém, než jsem na Donaldově účtě. Takže kdo byste chtěli sledovat Donalda, jeho Instagram máte dole v popisku videa. No a já se tady přesouvám teda na faninka Lea OFC. A mám už 4 sledující, nevím z jakého důvodu, ale prostě nastrkala jsem tam včera ještě nějaký fotky videa. Takže jdeme, aby to nebylo blbý, tak teďka přidáme ještě nějakou další fotku. Musím si dávat pozor, abych teda přidala nějakou fotku, kterou už jsem někde někam dávala, aby jsem nepřidala nějakou, kterou prostě všichni si řeknou sakra, to je tu fotku jsem v životě neviděla, kde si ji vzala, no tak to nechceme přesně. Takže já už jsem někam dávala, dáme tam tuhle, Lea se Sárou, nevím jestli už jsem ji teda někdy někam dávala, ale zkusíme to upravit. Trošičku upravíme. Tak, dáme. Tohle, zaostření na nás divě, nebo ne, dáme bez zaostření, dáme takhle, filtr, dáme nějaký, který schová ty moje beděry tam, protože ten den jsem zrovna neměla moc dobrý den. Ne, možná dám bez filtru, bez filtru, dobře, nechám tam ty beděry, nyní to moje oficiální stránka, neuvidí to tolik lidí. A napíšeme k tomu Lea a Sára, srdíčko, sdílet. Je to tam? Hele, tady přidala nějaká faninka. Lejsta fan OFC přidala. Hlasuj. Se podíváme, která se mi nelíbí. 4. Všichni dávají pryč dvojku. Ne, 4. 44. 4. Proč se vám nelíbí moje fotka? To není fér, nevadí. Podíváme se da. Tak to je třeba úplně dokonalý, to musím lajknout, napíšu tam wow a hned jdu napsat. Fanpage, potržítko Lea, potržítko faninka. Poslat zprávu. Jsem taky Lei. Napíšu mu měkký i, protože většinou se stává, že moji fanoušci píšou špatně moje jméno. Tak napíšu s měkkým i. Leina
faninka. Nemůžu psát jako já. Tvoje, já bych napsala kamarádka, takže napíšeme kamoška. Kamoška. Takže první máme. Jdeme se podívat do mých sledujících. Koho sleduju? Na se podíváme, kdo mě sleduje. Lea a mi faninka mě sleduje. Ahojky, to píšu já, to nemůžu napsat. Tak napíšu ahoj, jo. Jsem Lejina faninka. Palec nahoru. Ty nikdy nepíšu. Srdíčko nějaký. Já strašně používám tyhle srdíčka. Tohle to nikdy nepoužívám. A zatím nám nikdo neodepsal, tak jdeme hledat dál. Má tady samý fotky Karol, ale má tam napsáno, že je Lejsta. Tak ji napíšu. Můžeme být kamarádky. Jinak já ji lajknu nějaký fotky. Srdíčko, srdíčko. Ahoj. Jak se jmenuje? Martina. Já jsem... já jsem Natálka. O, Donald ti lajknul příspěvek. Mám psa Boniface. Sleduje, jestli sleduje Leu, tak ji napíšu. Lea? OFC, dobře, jdeme ji napsat. Tak já přidám něco na Instastory. Tak přidám tam tohle. Tak. Dílím to tam. No a já teďka vypnu kameru, mobil nechám tady a vrátím se tak za 20 minut a uvidím, jestli mi někdo napsal. Přísahám, že mezi tím na ten mobil nešáhnu. Já si vezmu svůj počítač a půjdu se na něco dívat a tohle nechám tady. Takže nechávám to tady, no a uvidíme se za 20 minut. Jsem zpátky a byla jsem tady dvakrát zkontrolovat, jestli mi náhodou někdo nenapsal. Právě uběhlo několik, řekla bych, že mnohem víc než 20 minut a napsali mi dvě holčiny a ještě jsem si uvědomila, že jsem vám zapomněla říct o téhle bundě. Vím, že by vás to hodně zajímalo, protože tahle bunda je fakt úžasná, jak je leskla a vždycky cokoliv lesklýho jsem měla na sobě, tak jste se ptali, odkud to je. Takže chci zabránit apokalypse otázek, odkud tu bundu mám. Je to prostě taková zlatá bunda, já se vám tady postavím. Je to takovýhle zlatý bomber a dole to vypadá takhle. No a tuhletu bundu mám teda z Pošmí.cz, poslali mi holky z Pošmí. Je teda úplně strašně úžasná a od tam tak už mám šaty, ještě vám je ukážu. S nima jsem teda točila taky video, tyhle ty šaty mám od tam tak. No a odkaz na tu bundu a celkově i na ten e-shop budete mít dole v popise. Mám tady ještě z Vánoc, co jsem dostala tadyhle tu úžasnou krásnou kabelku. Prostě celkově Pošmí jako fakt nádherný věci pro mladý holky. Takže koho by zajímala tahle ta pěkná bunda, dole v popisku videa. Zapínám to tady. Tak, zase se vám to tady objevilo. No a můžete vidět, dostala jsem ok a srdíčko. Já se jmenuji Natálka a je mi 10. A další je tady Lejsta z Karolisa z fanpage. Ahoj, mám jí ráda a kámošky být můžeme. Takže napíšeme jí. Leje, já napíšu na Leje, napíšu na Leje, co máš na Leje nejradši? Unboxingy, pak mám ráda videa z Jumpu a celkově její styl. I ty coche sukajajaj, tan solo en un segundo. Už si Leu potkala. Já taky ne, ale vím, že bych jí řekla, že jí miluju. A ty? Jsi Háně mi 11, ježišmarja, to je děsně roztomilý. Já jsem úplně z toho nadšená, úplně mám nový kamarádky. To jaké má srdce, oh! Že je nedokonečno na celém světě. Já zkusím napsat víc holkám, protože mě prostě nikdo nepíše. Do nějakýho, nějaký group chat, jestli nemají, nebo tak něco. Máte nějaký skupinový chat? Já chci někam. A nikde nejsem. Jo, jdu do skupinového chatu, jo. To znamená, že potkám víc faninek a budu si psát víc s holkama. Jo, přidej mě tam, přidej mě tam.
jsem ve skupině Leistas. Ahoj! Omega. Je tu někdo? Hele, napíšu. Pojďte, pojďme všechny napsat Leje, ať sem něco napíše. Tak jo, já jim tam jdu něco napsat. Takže já se jdu přehodit sama na sebe. A jdu do zpráv. Srdíčko. Faninka Lea o ovce. Oh my god. Já tam jdu zpátky a napíšem tam ještě něco. Ahoj. Ty holky z toho jsou úplně... A já taky, ale já to tady úplně prožívám s nima. Čau, pomoc. Ten skupinový chat je mnohem lepší, než když si píšete s jedním. To mě nenapadlo hnedka z začátku, no. Jdeme do toho. Jdeme na to, prostě jdu se odhalit. Tady nikdo zatím ještě není. A už přicházejí. Ty jsou tady. Oni nic neslyšejí. Tak já jim to aspoň napíšu. Takže takhle teda já končím s tím streamem. A... To by bylo celý video, já jsem teďka teda ukončila stream, byly tady tři holky, no tak... Hele, já to tady nechám sdílet a nechám to tam 5 minut, pak to vypnu a zbytek to uvidí tadyhle na tom videu. Já doufám, že se vám ten typ videa líbil, kdybyste chtěli třeba nějakým způsobem zkusit druhý díl, tak mi dejte vědět, já určitě zase něco vymyslím, no a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, ahoj! I'm gonna